OK, guys, já zdravím u dalšího videjka, já jsme Summer Hry. No a v dnešním videjku jdeme do nového skateparku v Rožníku. Mám tady že chrániče a jo, jdem si jít pro Helmu dom a půjdeme do toho nového skateparku. Takže jo, můžeme. OK, guys, takže už jsem tady dole a tady mám klíče od mojej káry, jo. Od mojej keleskáry, ale nesnadujem. Zamykám si ju, lebo často mi bardo chce ukradnúť kolpešku, takže jsem si istotný. Takže já tady si ju krásne odemknem. Já si ju odemknem takýmto spôsobem. Tak. Teším sa do toho skateparku, že vraj je to niekde pri štadióne, takže... Mám aj chrániče, takže já bych tam šel a uvidím. Včera se to žebra otevřelo či něco, nevím. Alebo možná i předtím se to otevřelo. Takže jo, já vám screenem, než budem blízko, lebo je to dost daleko. A je tam velmi zlá cesta, takže jo. Hey guys, takže jsme asi tady, nevím co to tady je. Ale asi to je ono. Ale nejsem si jistý moc. Tak... Nevím, či je to skatepark tady, ten nový, ale asi jo. Asi je to on. Opýtám se, či to je ten skatepark a uvidíme. Možno to je on. Tady asi není, nevím. A jo, je tady. Takže jo, je tam ten skatepark, takže jdeme tam. Let's go. Dobre, guys, dáme si chrániče tady. Takže dáme si chrániče, krásný způsob. Mám teda chrániče, jsem tady s nějakým fanouškama. A jdeme tady asi. No. To vyzkoušem. Uj. S jednou rukou, to je na hovno. Já to dám taky jakoby trošku jen záverík.